Pavle, už jsi měl někdy ženu? Proč? Jak to myslíš? Jen tak. Ne. A ty jsi měla kluka? Já taky ne. Co se na mě tak díváš? Nelíbím se ti. Prosím tě, co tě to napadlo? Tak. Třeba proto, že jsem... Co? Evo. Víš, já jsem myslela, že už mě nikdo nemůže mít rád. Ale já za to opravdu nemůžu, že jsem židovka. Opravdu ne. Já už nemůžu. Já už nemůžu, slyšíš? Já vím, že když mě tady najdou, tak zabijou tebe, tvýho tátu, všechny. Měla jsem radši odjet s tím transportem. Prosím tě, nemluv hlouposti. Umíš tančit? Umíš tancovat? Táta mě učil při zatemnění. Smím prosit? Pavle.
Prosím tě, ne. Já mám takový strach, Pavle. Kdy tohle všechno skončí?